proslovy, které i léta po svém vzniku nemohu vám slíbit nic než krev, dřinu, slzy a pot. Mají stále co říct. Neptejte se, co pro vás může udělat vaše země, ale co můžete vy udělat pro svou zemi. Konečně svobodní. Konečně svobodní. Díky Bohu všemohoucímu, konečně jsme svobodní. Projevy, které změnily svět. V pondělí ve 21:50 na CS History.